Sloboce. Žarkov. Sloboce. Nádherná spolupráce a Torpédo vede 2-1. Krasnosloboce v tohle umíchal, upekl, zatavil a nakonec se naservíroval naprosto skvěle. Daniel Žarkov, teprve 19-letý rodák z Petrohradu, který to nutné místo mladíka velmi dobře zastává v týmu. Teď to pro Lev vypadá ne úplně šťastně. My se podíváme na opakovaný záběr a bohužel jsme viděli až závěr té klíčové situace, kdy Vadim Krasnosloboce odstrčil Nathana Oistrika. Oistrik čekal napadající kotouč uhrazení, za zády měl Krasnosloboceva. Došlo ke střetu, kanadský obránce tu chvíli neměl, tady jsme viděli ten souboj. Neměl tu situaci pod kontrolou, Krasnosloboceva vyjel zpoza branky a Daniel Žarkov s číslem 11 se prosazuje a hosté se dostávají do vedení. Tohle je velká nepříklad.